Ahoj, děti! Jsme na straně 40, nadepsané C10 a pokračujeme třetím cvičením. Dívám se na ně a to vypadá dost známě. A já si myslím, že to zvládnete samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte a za chvíli si porovnáme řešení. Jdeme na to. Ale nejdříve zadání spočítej a napiš plus minus. Ne, že tam někdo cpe větší, menší. Rovná se. Tak, 10, 6, tady chybí znaménko a má se to rovnat 16. Takže, co mám udělat s desítkou, abych se za pomocí šestky dostal na 16? No samozřejmě. Od menšího čísla postupuji k většímu číslu, takže tu šestku musím přičíst. Máte? Výborně. Jdeme dál. Od sedmnáctky za pomocí sedmičky k nižšímu číslu k desíce. Takže když k nižšímu, tak to odečtu. 17 minus 7 rovná se 10. Máte? Výborně. Od devítky k sedmič ke dvojce, pardon, za pomocí sedmičky. K menšímu číslu. Aha, odčítáme. 9 minus 7 rovná se 2. Když tam to znamenko dám, tak mě musí výjít pravdivý výsledek, že jo? Nebo pravdivý příklad s pravdivým výsledkem. Takhle. 4 k desítce za pomocí 6. K většímu číslu. Takže budeme přičítat. A je to 4 plus 6 rovná se 10. To si vždycky přepočítejte. Tak, a teďka už říkejte jenom e, znamínka. Ano? Minus. Neslyším? Jo. Minus. Zase minus. Slyším plus. Závěrečný třetí sloupeček. Minus. Jsou ty samá čísla, ta samá čísla. Ale ono tam bude plus? No tak jo. Tak já ho tam dám, uvidíme. Plus, minus. Tak řešení? Výborně, výborně. A co vy? Taky. No a pokud by tam byla nějaká odlišnost, na začátku jsem říkal, jakým myšlenkovým postupem se k tomu dostanete. Takže si to zkuste ještě jednou, abyste to odhalili, kde vás bota tlačí, a příště jste to vypočítali úplně správně.